Herecké začátky národního umělce Stanislava Neumanna, syna levicového básníka a význačné nakladatelky, jsou spojeny s divadelní avantgardou. Konkrétně s raným osvobozeným divadlem, kde hrál v inscenacích Cirkus Dandin od Moliéra a Ženy o Tesmoforiích od Aristofana, což byly mladé adaptace klasických textů. Už tehdy na sebe mladý herec upozornil zvláštním sklonem k deformaci, hlasové i fyzické, a kritika neváhala tento jev vřadit do souvislosti s dobovým expresionismem, včetně jeho záliby v grotesknosti. Už v době raného osvobozeného divadla hrál Stanislav Neumann jako elév v Národním divadle, kam byl později přijet jako člen činohry. Velkou oporu měl v režiséru Frejkovi, souputníku jeho avantgardních začátků. Rokem 1927 začíná dlouhá série Neumannových rolí v Národním divadle, větších i menších, z nichž jmenujeme především Kalafunu ze Strakonického Dudáka, Fialu z Našich Furiantů a Vodníka Michala z Lucerny. Ze světového repertoáru pak Harpagona, Sýpavého z Optimistické tragédie a Šaška z Krále Léra. Nejbliž Neumannovu založení byl svět českých pohádek se svérázným mísením realistických a nadpřirozených prvků. Vybavují se nám dojemný venkovský čert z drdových hrátek s čertem, divadelních i filmových, několik nádherných klicperovských postav, například ze Ženského boje, a pak zejména originální interpretace krkonošských pohádek v rozhlase, jež dodnes žije v sluchové paměti posluchačů.